Štajny, těsná porážka se Spartou 1-2 určitě mrzí. Kde vidíš ten důvod prohry? Tak chceli jsme mít aktivní začátek a myslím si, že v té prvé třetině nás dost přebrzili toho Slavoky trošku v tom rozletě a zobralo nám to možná i viac sil, ako jsme očakávali a nevím, no, chceli jsme na nich vyletět, chceli jsme robiť nějaký tlak a nám se to v té prvé třetině nepodarilo. A i tak výsledek nebyl zlý, čiže po té prvé třetině jsme mohli být jako tak spokojení. V druhé třetině byly vyloučené přesilovky, bylo to rovnaké, byl ten zápas vyrovnaný a tam to mohlo každému z toho strhnout na svou stranu, se nepodarilo a v třetí třetině dostali jsme smolný gól a potom jsme už len bušili na to, aby se nám podarilo vyrovnat a dneska se nám to nepodarilo. Sparta je teď, dá se říct, plná sebevědomí, protože se jí daří i na evropské úrovni. Souhlasí s tím, že z těch šancí, které jsme měli, se musí aspoň půlka nebo víc využít právě proti takovému silnému soupeři? Tak určitě to mrzí dvojnásobně, keď ty šanci tam bylo celkom dost a nepodarilo se nám to či už druhé nebo třetí třetině premeniť. A keby jsme ten gól dali my na 2-1, možná ten zápas byl jiný, ale tak to si můžeme takto povedať. Sparta je rozbehnutá a my jsme se možná teraz dostali trošku do nějakého útlmu, ale ostávají nám dopázit dva zápasy a doufám, že se společně z tohoto dostaneme. Teď vás právě čeká derby, v tom východočeském souboji se nám teď delší dobu daří, možná právě to je ten zápas, kdybyste to mohli otočit zase na svoji stranu, asi nezbývá nic, než do toho hrát úplně všechno, což dáváte samozřejmě každé utkání, ale to derby už je hodně specifické, navíc možná i pro tebe. Tak jasne, tí ľudia to vnímajú trošku inak, to derby a určite hráči. Myslím si, že keď zvíťazíme v týchto dvoch zápasoch, tak na toto trošku minikrý, že sa zabudne a trošku oddychneme cez to repropázu potrebujeme. Čiže dúfam, že v týchto dvoch zápasoch sa nám podarí zabudovať naplno a opäť sa trošku naladíme naspäť na tú našu víťaznú vlnu. Díky, ak sa to podaří. Díky.